inside. Dobrý večer. Jsem tady pomalu a znáte mě. Moje jméno je Jolanda a chci, abyste viděli, protože tady vidím, vás čeká velká cesta. Nespěte, ale vy teďka jste z toho všeho se probouzíte. Spadlo to. Pes je přítel člověka. Tady to podle mého nemá žádnou váhu. Protože máte černé myšlenky, schováváte se. Jsme tady naposledy, ale já pro vás nebudu naposledy. Proto vám přeju, mějte se hezky.